Zdravím všechny nastávající maminky, které v dohledné době budou řešit, co si sebou vzít do porodnice. My vám představíme seznam všech věcí, které budete potřebovat. Balit budete dvě tašky, jednu pro sebe a jednu pro miminko. Pro sebe zabalte jednorázové nebo pratelné prstní vložky, porodní nebo hygienické vložky, gel na intimní hygienu, nezapomeňte si vzít sebou šampon na vlasy, Bepanten na případné popraskané bradavky, využijte ho jak pro sebe, tak pro miminko a jednorázové kalhotky, které si můžete pořídit buď zvlášť nebo v balíčku s porodními vložkami. Náš tajný tip je praktický balíček do porodnice. Balíček obsahuje porodnické vložky bez folie a se savým jádrem vhodné i ke sterilizaci, elastické kalhotky k fixaci vložek a vložkových plen a prsní vložky Bell Baby, které zabrání nehodám po kojení. K dostání ve dvou velikostech M a L. Nyní vám ukážeme několik praktických pomocníků do porodnice. Kruh, který vám pomůže sedět po případném nástřihu, kojící podprsenka, usnadňující kojení, pro dodání té správné energie doporučujeme cereální tyčinky a kojící čaje vám pomohou podpořit laktaci. Jako další tip bychom vám rádi představili Perlan. Je to všestranný pomocník pro maminky. Netkaná textilie se dá výborně použít i v porodnici. Buď jako jednorázový ručník, nastříháte si na větší kusy, anebo jako vlhčený ubrousek, kde si ho nastříháte na kusy menší a namáčíte ve vodě s olejčkem. Základem dětské výbavičky do porodnice je olejček na promaštění pokožky miminka, krém na zadeček, jednorázové plenky s velikostí 1, jednorázové přebalovací podložky a obrousky na zadeček. Maminky, u nás si můžete pořídit přímo tašky do porodnice a nebo si můžete rovnou zabalit přebalovací tašku, kterou pak využijete při cestách s miminkem. Většina kvalitních přebalovacích tašek dnes nabízí krásnou výbavu tašky, jako jsou různá pouzdra na láhve, dudlíky a kosmetiku. Mají spoustu užitečných kapsiček a jsou vybaveny i pratelnou přebalovací podložkou. U nás na Feedo.cz si můžete vybrat ze široké škály krásných přebalovacích tašek. Pro miminko si nezapomeňte vzít ale i látkové pleny, které dnes nemusí být pouze bílou záležitostí. Můžete již vybírat z různých barev a vzorů a dát tak vaší radostné události třeba veselý tón. Zabalit si můžete i dudlíky pro holky a pro kluky, někdy je nutná i zavinovačka pro sklidnění miminka a samozřejmě oblečení, které můžete pořídit na našem Feedo bazárku. Všechny věci, které jste viděli v tomto videu, si můžete zakoupit na Feedo.cz. Odkaz na produkty najdete přímo pod tímto videem. No, tak já si myslím, že jste zabalené a můžete vyrazit rodit. A těším se na vás příště u nějakého dalšího videa. Ahoj! Líbilo se vám naše video? Podpořte nás lajkem a sdílejte ho dál. Pokud chcete mít jistotu, že vám nic neunikne, klikněte na tlačítko odebírat. Určitě se také mrkněte na Feedo blog, Facebook a Instagram.